Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za Tomb Kings. Uvidíme, co Skaven má v plánu. Podle mě to bude návrat Čupajotlu, což je jeho poslední sídlo. Takže... A zhruba jo, ale jde jakože dál, tak nevím, co chystá. Doufám, že se nám třeba odhalilo víc jeho armáda, protože to, co jsem viděl, je poměrně slabá armáda a to by se mi docela i pozdávalo, to by se mi líbilo. Neodhalila, ale je vidět, že je tvořena z velké části otroky. 6 regimentů otroků plus 7 regimentů otroků, ale má tady mihotavý běžce. 7 z 19, takže 12, pak má 4 klanový, takže 8 jedny mihotavý běžce, takže 7 případně. Co tady může být tak jakoby dál schováno, jak ono to vždycky bývá, ono to ukáže část toho, co má, a pak něco navíc to schová. Podle mě ta bude mít ještě nějaký mihotavý běžce, klanový krysy. Já si nemyslím, že ta bude mít něco extra. Horší je ale, že se může dostat sem až. My to odhalíme. My to odhalíme a to je docela zajímavé odhalení, protože... to je obíhací věž? Věž. Jo. Protože... To není zase tak silná obrana, jak jsem čekal. A když vyšleme královnu Kalidu, aby zaujala postavení zde, a v podstatě tady Skrolkovi šla naproti, tak by to mohlo být docela zajímavé. My určitě musíme vzít tenhle poklad a určitě půjdeme vzít tento poklad. Tak. Co ty máš za armádu? Nějaký střelce, kostlivý vozy, kostlivý jezdce střelecký, kostlivé lučišníky, lepkové katapulty, elitní jízda, nekroplné hekarské jezdce, kostlivé jezdce, kostlivé jízdní lučišníky, to je docela dobrý, vozata je, ale kmerské svinky, kostlivé střelecké vozy. Asi ty střelce, těžko říct, elitní jízdu. Tak zase. To tak zase jako. To je tak zase blbě rozdělený ta armáda, že. Úplně nemáme. V tom jasno, co je co. Horší ale bude, že on na mě zautočí tady. To je blbý. A vidíte to, já jsem. Zaujal to postavení s ním, než jsem to začal oblíhat, tak jsem mohl se hejbat jenom takhle. Jak jsem to začal oblíhat, tak už se mi odemkl celý pohyb. Další, že my jsme v pochodovém, on je taky v pochodovém, ale... Já bych teda nejradši s tím se vykašlal na to oblíhání teďka asi. Protože já o něj přijdu totiž, to je ten problém. Já o něj přijdu totiž, když ho budu oblíhat, on na mě zautočí a porazí mě. Nazdar Kalido, jak se vede? my bychom potřebovali doplnit lehoulince.
Je to není naše provincie. My máme tady provincii, aha, tak nic. Tak bych sem. Tak, pardon, ještěrko, že jsme vám sem lezli. Máme nějaký prašule. Což nám umožňuje... Tohle, co tady stavíme? Sochy v Kméry, to je tohle u šapty. A jak to máme tady? Oixl. Máme taky u šapty a máme tady tohle. Ale chtěl by to... No tady by to chtělo i tohle, jako. Protože když na nás někdo zautočí na to hlavní sídlo, tak jsme... Víte, kde? Ale tak by to chtělo tyhle sídla. Ty bláho, to je... Některé ty frakce mají ty budovy tak dělaný, že je tak nějak asi jedno úplně, co kde postavíte. A některé je mají, že fakt musíte rozvážně vybírat, co kde chcete postavit. No. Máme 3 místa. Jedno místo, druhý místo, něco z tohohle. A třetí místo. No, vzhledem k tomu, že nám teďka asi úplně nehrozí, že by nás někdo takhle přepadl, tak máme tohle zatím. A tady v Kajksu máme něco na pořádek, to je tohle na pořádek, no, to nám od pořádku nepřidává teda. No já tyhle věci můžu stavět tady sakra, v těch malých sídlech, takže tohle můžu teoreticky jako zbourat, nebo spíš to zbouráme v Oixlu, ne? Někdy to zbouráme, protože já to nepotřebuju asi úplně. Na ty velký sídla, tam budou potřeba tyhle věci. Ale tady jsou ty strážci hrobek. Tohle to bude chtít tady spíš. Tady jsou ty nehekarští strážci hrobek, to je lepší pěchota, takže... To počkáme ještě. OK. Snad nebude vyšilovat, že mu tady jezdíme. Máme přístup pro vojenské jednotky, nebo nemáme? Asi nemáme, co? A hele, se Skaven se posouvá, nám zase uteče určitě, musíme dostat. Problém je, že může napadnout Oixl, může zdrhnout. Úkladná vražda, neúspěch, super. Úkol byl splněn, ani nevím, co jsem něco... Prameny věčného života. Jasně, hned tam jedu, prosím tě, hned tam jedu. Na všechno se vykašleme a jedem tam. Jo. Problém je, že my když půjdeme takhle, tak jsme pomalí. Jo, musíme sledovat prostě, jo, akorát ještě, jo, oba máte stejnej, zhruba. Tak. Paráda. Paráda. Jeden poklad, druhý poklad, třetí poklad, čtvrtý poklad. OK. A nebo jeden poklad a čupajotl. Ty bys mohl jet na čupajotl, ne?
Co ty myslíš? Co si myslíš? Poříme armádu. Oni mají tu slabou armádu. Co jsem to chtěl? Kajksu. Tak, jo, já jsem se zapomněl podívat, co on má vlastně za ty jednotky. Teď už bychom to měli vidět. Neúspěch, útok na jednotky. Posunul se k Oixu podzemní chodbou, takže by nemohl ustoupit, kdybychom ho dokázali nějak dostat, ale já předpokládám, že v té džungli jako tam... hlavní přítok, který používáme k obchodu, blablabla, tekoucí... Příjmy z obchodu celá frakce na 10 kol. Kanopy minus 40. Příjmy z obchodu celá frakce. Obchoduju já s někým! kopejte a pomodlete se. Asi obchoduju. No teď jsem to měl mohl dostavit, ty monumenty, a ono mi to zrušilo. Jo, obchodujeme s někým, se dvouma dokonce. Se čtyřma dokonce. Ještěrky. Pojďte na sebe neútočit. My jsme docela slabí, ty elfové tady. Bychom je mohli sejmout. Problém je ale, že oni přešli do konfederace s někým a mají dvě sídla. Oni podle mě... Ne, tak to už zabrala Ica, tak to jo, to bylo prázdný totiž. Oni tady byla zpráva... Ne. Scryer a Pestilence. Měli jedno sídlo, teď mají dvě sídla. To znamená, jsou to dvě slabé frakce. Síla nějak, frakce nenarostla, takže to taky je v pohodě. Se podíváme, jak... Samozřejmě, zase opět... jsou z dosahu. Nemáme postavení, sakra. Ale můžeme verbovat tebe, kamaráde, to je hezký. Proč ne? Tohle verbovat můžeme. No to jsou poklady. A oni získávají z těch pokladů míň těch věcí, to je hnus. Obrana v boji zblízka, hroby, obrana, útok zblízka pro ušap. Rychlost doplňování ztrát jednotek, zranění průraznou způsobené střelbou, rakev duší. Jsou taky hodně specifické věci. To teďka asi úplně řešit nebudeme. Mně se líbí tohle. A nebo... Pořídíme tohle, protože na té druhé úrovni tam konečně začínají být zajímavé věci. Jak to, že to město zase nemáme viditelný, když jsme už ho odhalili? Zkoumáme tu dynastii, jo. Dobrý. Já zvyklý na svých nějakých 10 armád za trpaslíky, tady musím se třemi. Neúspěch proti cíli Oixl. Ohlala, ohlala, ohlala. Hoho. Ono vlastně to funguje, já na to vždycky zapomenu, ať už jsem já obětí, anebo někdo jiný. On když je v podzemí, tak je náchylnější na to přepadení vlastně. To znamená, mě stačí tam stát u něj a když kolem mě projde, tak já ho přepadnu víceméně. Jo, teď jsem to říkal, jo, armáda je tvořena otroky, těch zbylejch 7 byli fakt jenom otroci. Nebylo nic jinýho. Jedna klanová krysa tam byla navíc. Ale bojuje jenom Kalída. A tohle bude automatika.
ať se konečně taky někam posuneme. Doplníme rychlosti, nepotřebujeme, nebudeme bojovat s nikým teďka, takže vezmeme prašulky a pohyb. To znamená, tím bychom měli zabít Skrolka, bohužel to ale není konec Skavenů. Konfederace je víceméně zachránila. Zbroj osudu jsme získali, to dáme Kalídě. Tím, že... No, už jsme doplněný skoro v podstatě. A tím, že... Udělali tu... Tu konfederaci, tak máme Smolíka teďka, no. Proč ne? Tři tisíce je drahé. Podíváme se ještě jinde, co budeme. Těch lučíků, kolik můžu mít, ty bláho. Tobě, kamaráde, nějakýho voza. Jednoho voza. Kikneme neskušenýho. Toho a dáme ti druhýho voza. Tak, to do příště naverbuješ. Fokas. Kalída by mohla zajet semhlec. A... Můžeme strážce hrobek za žádný nový? Nemůžeme. Ne, to je plný všechno. Katapult by to chtělo taky. Ale taky máme plno. Tak a... Ne. Vylodíme se. Tak, vylodíme se. Snad Itza tam nebude dřív. Se na to taky brousí zuby, nebude tam dřív. Dobře, to začneme obléhat hnedka. Kajx potřebuje tohle, rozhodně. Na těch blátivých ostrovech to je pomalý tam. Tam 14 kol do přebytku, to je... Ne, počkej, my to můžeme postavit. Aha, 4000, dobře. On se nám zase zhoršili vztahy, protože překračujeme přes to jejich území. Horší ale bude. Ne, dobrý. A my s tím obchodujeme, no, přijdeme o příjmy. Že... Jestliže na ně zautočíme, že si proti sobě poštveme ty ještěry na severu. Ale, další Skaven zachycen. To je hezké, ale... No i to říkám, že se tam brousí zuby, Parchant jeden chladnokrevnej, studenokrevnej, ještěrák. To ví, že ne, hele. Co je zase tohle? Liší, koho můžeme postrádat, kanopy minus 40, to už jsem udělal, to se mi nechce dělat znova. Základní šance na selhání, to je dobrý. Musíme oblehnout Čupajotl. Nesmí padnout do ještěřích rukou. Povstaňte, mé legie. Povstaňte. A na pomoc vám přijde Ovtos. Tak.
Tenhle parchan, co to je? Level 3. Sekta. 33%. Riskovat nebudeme. Takhle. Tady teda tohle. Tenhle strom pojedeme. A pak zbouráme tenhle strom. Jo, jo, jo. Protože jo, stejně budeme stavit v těch malých sídlech. Tak. To je dobré. Začíná se to vyvíjet docela dobře. Ten zpomalený začátek byl docela obtížný. Nevím, co ta Ica se tam snaží. To teda skutečně netuším. Ale nepřeju mu. Jak to, že můžu teďka jet až k tomu sídlu? A ne, není tady hranice. Teď je tady hranice. Máme posily. Budeme pokračovat v obléhání, ale... navíc musíme přepnout na normální pochodový. Zde co? Zde teda tohle třeba? Nebo obranu? Má cenu obranu? Nebo tohle? Veřejný pořádek? Veřejný pořádek je v pohodě tady docela. Generovaný přímý pohyb v této... pohyb v této provincii by se asi docela hodil. Tady je to docela na prd. 5%. 10%, 15%. To by se docela hodilo, hele. Jo, dáme to sem. Strážce času tady ta... posádka asi nebude úplně nutná, protože ono to sídlo bude v budoucnosti tak nějak jako ve vnitrozemí. Což zase na druhou stranu si říkám, že tohle je chyba tady stavět a postavíme tohle a tohle zbouráme potom, až porazíme strážce a postavíme tady ten pohyb. To jsou zase plány, které zapomenu do příště. Tak jo. Ty kola jdou rychle, teďka. Jo, agenti mrští se tady snaží. A je, Tor Elasor vyjel, tyjo, to je docela daleko. Tor Elasor ze své říše se vydali. Nádherné budovy, ty mají spoustu těch z těch událostí, to je až zbytečně moc. Na které z nich jsou náklady na stavbu pro pokročilé vojenské budovy, náklady na stavbu pro budovy infrastruktury. Tak jo. To be trusted. Já potřebuju ale z něho taky trošku agenta. Nebo pár lidí potřebuju agenty. Dvě kola, počkáme. Aspoň na tu věž, ještě jedno kolo. Já už to chci mít za sebou. Jasně. Tak, jdeme dál. Točí na posádky, on... získává zkušenosti, no, Parchant. Já bych taky mohl získávat zkušenosti tady s těma agentama, vyndat je z armád a poslat je na to, ale... já na to nemám prachy. Jeden problém, tak jo. Bez beranidla se asi obejdeme. No, pohoda.
obsadíme. Mohl jsem to prvé vyto, ale... takhle to bude jednodušší, tak... Takhle to bude rychlejší a jednodušší. Král Optos by se mohl vydat tedy na cestu kolem světa. Počkej. No, rychle. Tak, ano, cesta. Oixl bude chtít obranu, to každopádně. Ovšem, bude to chtít za cenu? Jak to teda je tady? Tohle chceme vylepšovat. V pořádku. Čupojatl, jak seš na tom? Hele, zlatý důl. Tak to jo, to berem. Co je tohle? Dobrý. Tak jo. Pozbíráme pak i ty poklady tady. Možná bychom se měli podívat už na tu knížku jednu na Gašou, to je ta armáda tady vlevo od nás, na západ. Ale ona je docela silná. To asi ještě nezvládneme, my máme furt tak nějak z většiny, z větší části jsou ty naše armády tvořeny základními jednotkami, jako koslivci. Bude chtít trošku posílit. Na ty strážce hrobek aspoň. Oni dostávají o třetinu méně peněz prostě z toho, ale 10 000, to se mi líbí. Kalída, co pak to bě, holka? Vůz jako jo, ale asi takhle. Kalído. To je ta armáda, co má tu Nagašovu. Jo, jenže je zlatá, stříbrná. A Ragnarok, jo, mimochodem dvakrát. Minotauři. Bestigoři, Cigor. To ani ne, divočí borci na kancích. Jako úplně to není dobrý, no. Úplně to není dobrý. Nebude to jednoduchý. Mě by zajímalo, kam zmizeli Skaveni. Podle mě jsou už na jiném kontinentu. Protože... Čupojatl byl, no jo, poslední sídlo Skavenů na našem tady území. Ne, cože, velení. Plus velení, může zbuzovat hrůzu. To jsou taky kouzla na dvě věci. Druhé těžké železo. Počkej, máme my? Nemáme my. Proč orků? Já chci... Moje máme. Zdálo se, že se to pohybuje nějak pomalu. Technologie. Můžeme i technologii nějakou vyvinout. Kapacita pro nekrotekty, kapacita pro prince hrobek, to je hezký. Ty vole, 10 000. Ahmose, vezmeme Ahmose. Výborně, ten už je náš zkušený
lehce zkušený, aspoň trošku šlechtic. Bude sbírat poklady tady. To by nám mohlo hodně pomoci v ekonomice, tím pádem bychom se mohli boostnout někam dál. Není problém, hele. S váma teďka klidně můžeme do míru, jako opravdu s tím nemám problém, protože vy jste podle mě úplně na jiném kontinentu už. A nebo jste hodně daleko. Takže to za mě OK. Teď naším cílem jsou strážci jihu. Obchodní dohoda. Samozřejmě, že beru. Musíme ale opatrně, co se diplomacie týče, protože nechci si rozhněvat ty dvě frakce ještěrů tady na severu. To by nebylo dobrý. Rozhodně ne. Rychle nám levluje Set sail. A ještě jsem si chtěl podívat teda. To na ně nepřesune, co? Je škoda. Bychom by museli nabídnout nějaký... To pomůže trošku. Ale... nechce. Dobře. Nevadí. Tři tisíce! To si dělaj srandu jenom. Jenom 3000 za to. Ty vole... Ostatní mají desítku a my trojku, jo. Ty kráso. No. Tady to teda zbouráme. Ne, počkej, tady to nebudeme ještě bourat, vlastně jsem říkal, až dobojujeme. Tak jo, no, Subatum. No, nějak se mi ani nechce verbovat tyhle ty joudy, takže... Mršiny, to jsou ty ptáci, ne? Nebo jo? Jsou to ty... Mrchožrouti. Jsou mrchožrouti. A oni píšou pro mršiny. Mrchožroutů. Tak ty vole, tak... To přeložím, vole, stejně, ne? Furt. Nevadí. Nevadí, odklikneme rychle kolo, abychom pozbírali ty poklady ještě příštím kole a pak už to zabalíme. Zabalíme, tak nás čeká teďka chvilku asi mír. Se Skaveny jsme si nakonec tyhle to já měl na mále, jako já jsem myslel, že to normálně skončím tuhle sérii s těma Skavenama, protože to se nedalo. To už se fakt nedalo, to jak mě furt vychytávali při tom oblíhání. Deset kol, ty vole, šance na úspěch hrdiny nepřátelského 15%, všechny postavy, náklady hrdiny na... Hele, já stejně nebudu dělat žádný akci teďka, já, takže klidně popořbějte. To mě nevadí. Tak. Královtos. 3000, ty vole. A já myslím, že to je o třetinu a ono to je normálně o mnohem víc. To je další poklad, super. Tak jo,
čupojatl. Čupojatl, že bychom si našetřili možná nějaký prašule. Nemám na co vlastně, tady žádný ty velký budovy ještě. Provincie, přebytek 3, za 5 kol bude 4, já potřebuji 5, to nic. Přebytek 4, já potřebuji 5, že jo, za 10 kol až. Je slabý tohle. Ne, jednoduchý, zbouráme tohle, počkej, my to postavíme někde, tady třeba, bum. A pak to zbouráme tady, abychom to vyrovnali. Tak, ale to je pro dnešek opravdu všechno, já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer z našeho Let's Play za Tomb Kings a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.